No ale tady by někde měl být ten princ, že? Ha, jestli je pěkný, jestli umí zpívat, no to jsem tedy na ní zvědavá. No snad se brzo ukáže. No tedy. Dobrý den, děti. To je ta princezna, co mě zachránila. Je to ona? Jo. No ano, princi, to jsem já se tak stydím. Ach, nestyď se, princezno. Ja, a princi, jak pak ty se jmenuješ? Já jsem princ Amadeus. Je, princ Amadeus, já tě znám z rádia. No ano, samozřejmě, často mě hrají v rádiu. Princezno, ty jsi taková milá. No ale já jsem, už to už říkala maminka, ty jsi taková milá. No ale princi, ty jsi taky pěkný. A počkej princi, umíš zpívat? No, samozřejmě, že umím zpívat. Potom uděláme autogramiádu, až potom představení. Ach, princi, prosím, prosím, děti by určitě chtěli slyšet tu tvoji slavnou písničku. No dobře, dobře, nenechám se přemlouvat, zaspívám vám ji, ale to musíte, děti, všichni hezky vstát. Ano, vstaneme, tam jednu ruku v bok, jednu ruku nahoru a jedeme. Je jenom kratička, zpívá ji každý den. S úsměvem na líčku, zpívej si písničku, zpívej si celý den. Nebude to stačit, když se budeš mračit. No ano, ano, ano. Já totiž jsem profesionální hudebník. Je, ty jsi profi. No ano, já nejsem žádný amatér. Je, princi, víš co? Já bych tě chtěla představit mamince a tatínkovi. Protože oni taky už dávno poslouchají tvoje desky. No dobře, tak já půjdu s tebou do tvého království. Ale tak víš co, princezno, když jsi mě zachránila, tak já tě požádám o ruku. Ano, u tvého tatínka, jestli si mě vezmeš. No to je fajn. Dobrý, že si tě vezmu. Je, já na to čekám. Thank you.
co pak myslíte, děti? Mohou se políbit? Jo! Já se tak stydím! No, tak dobře. Tak ona princezna se stydí, nechce se před vámi moc pusinkovat. Tak víte co? Na zámku byla veliká oslava. A veliká svatba a veliká oslava. Tak se naučíme teďka slova z té písničky. Jak jsou ta slova tam? Řekněte nám. Na hradě se slavilo. Ale dál? Všichni jsme se bavili na písničky. A dál? Slavila se zpěvanka hezká. Dál? Konec. Ne. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Ano? Tak si to zopakujeme. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. A teď všichni najednou. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Tak můžeme začít. Thank you.